Televize Prima uvádí seriál Věřte, nevěřte. Pořadem provází Jonathan Frakes. Žijeme ve světě, ve kterém existuje reálné i zdánlivě nemožné. Kde skutečnost na sebe bere podobu iluze a kde jsou některé věci nevysvětlitelné. Dokážete odlišit pravdu od smyšlenky? Vyzkoušejte si to. Krásný den vám přeji u natáčení této speciálky. Když se ještě před vydáním nové verze projedeme na lince 3. Připraveno už to skoro máme. Víte, že nápisy tam svítí na bocích. I vzadu. Se tady dá docela blbě podívat, protože stojíme trošku nevhodně. Ale věřte mi, že to nastavení všude. Tady máme tu tabuli tady. Se někde schovává tamhle až. Takže asi pojedeme před vrata a pojedeme na linku. Co vy na to? Venku, no a teď na chvíličku počkáme do času a uvidíme, jestli nám přijdou cestující na dalších zastávkách. Tady to nevypadá. Tak, nikde je nikdo. Tak, pojďme na to. Příští zastávka nad řekou. Tak, hlášení nám funguje, což je skvělý. Šťastný kopce, který je fakt ostrý. Na šestý to dnes tentokrát nemáme. No a uvidíme, co nám bude říkat. Thank you.
řekou. Zní na myši, momentálně mi nejde, jak se právě ukázalo. Příští zastávka, třída kosmonautů. Ono je to také tím, zastávka na znamení. Že jsem neřekl to nejdůležitější, a to, že jsem opětovně na Sázavě u kamaráda. Takže hraju na herním notebooku. Takové trošku nezvyklé pozici. No a sleduju, jak venku sněží, takže jsem zvědav, jak se dostanu domů. Tak bude. Třída kosmonautů. Ten zájem cestujících je vlažný. Rozmočí, že bude vlažný i tentokrát. Třída kosmonautů. Tady počkám do času. Ne, nechci někde vystupovat, tak se mi to jenom zdálo. Ostatně teď si uvědomil, že bych měl koukat tady na počítač, kde mi to přesně ukazuje, který dveří je výstup. A on ty mi žádný nezřežel. Příští zastávka Hubáčovka. Takže tak. Vedle nás nejede, takže až do Hubáčovky, ze stavky Hubáčovka, si nebudeme mít co si prolížet, kromě zimní krajiny a mírné mlhy. Jo, ještě možná jedoucí auto, tamhle se nám zlaskoval za protihlukovou zeď. Příští zastávka Novozámecká. Několikáté, nechal splést této zastávkou autobusu. Chce se vystavit tady, ale my stavíme až tady. Novozámecká. Jsme to
jako vzali trošku tvrdějc. Já mám totiž vypnuté ukazatele, jak silně brzdím. Zase se asi všimli, že nikde nic nevybíhá. Příští zastávka Hradeckého náměstí. Jinak víte, že opravdu jedu v neděli, že proti mě jezdí krátké jedničky. Hradeckého náměstí. To bylo vidět, že máme výstup jenom o druhých dveří. A vstup samozřejmě bude na více místech. Příští zastávka Křižíkovy sady. Přepravní kontrola. Vážení cestující, připravte si prosím své jízdní doklady. Děkujeme. Chtěl jsem říct, že tady je otázka, jestli se rozjet na víc jak 30 a pak tady brzdit před Kováčem, kde máme pomalou jízdu. Tady nám zrovna končí. A navíc se zastavku ještě rovnou toho rychlostí courat. Vlastně je to otázka, jak jsme hodně zmoždění, my teďka máme už minutu sekirku, takže my jsme to měli trošku drát. Křižíkovy sady. Dokud nám svítí ta zelená. Naštěstí na nás počkala. A naštěstí nám to ani nekouklo, takže úplně super. Náměstí Osvobození. Jsme se mohli podívat dopředu, jak máme přihozíno. Hezky, no, pěkně nedálko mi to vzalo, super. Tak bohužel. Já máme speciální signál, no tak paráda. Thank you.
osvobození. A podle toho, že se nám Dagmar Hasbrová ozvala až tady, tak tu první zastávku na náměstí osvobození jsme měli vynechat. Tut pro linku 1. Tak, poučení pro příště. Příští zastávka obchodní. Já bych měl 40, jdu moc rychle. To je ta závěrečná vonka. Se přiblížili víc ke krajům. Obchodní. No a tady nám padá ten strop, takže musíme jít 20. Minimálně přes tu oblast, kde je to teda nebezpečný. Příští zastávka Karlovo náměstí. Musíme počkat, až přesto přejede celá souprava. Přes to nešťastné místo. Já dneska budu platit pokutu normálně. Protože samozřejmě ty moje rychlosti se zapíšou do tachografu. A až budu zkontrolovaný, tak dostanu vynedáno. A oprávněně. Tohoto pomluví zdo už to nezachráním. Karlovo náměstí. Po několikáté nebylo mi zabrzdění dostatečné podle hry. Což mě zaujalo, protože samozřejmě jsme brzdili a to zastavili jsme. Příští zastávka, hlavní nádraží. Konečná zastávka. Hlavní nádraží. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Tak, cestující nám vystoupili. My máme odbyto. A tím pádem si zajedeme na Točnu, která už mi tam je uvolněna. Já na Točnu už taky kecám. Tady do Úhuratě si zajedeme. Byl tento příběh skutečný? Ale kdepak, byla to fikce. Ještě považujete skutečnost a fikci za protiklady? Nebo se skutečnost a fikce prolínají? Pravda je, že snažit se najít jednu bez druhé je úkol skutečně téměř nemožný. Tak nashledanou.
odpočnu, už taky kecám. Tady do Úratě si zajedeme. Zrovna to koukám, že jsme mohli v klidu počkat, až mi to tam tramvaj uvolní. Vážení přátelé, krásný zbytek dne a zase příště na viděnou.